2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, hop, dolů, hop, hop, dolů, hop, hop, dolů, hop, hop, dolů, děkuji. Hop, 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 hop. Může dolů hop a nahoru švihnu kolenem. A dolů a nahoru. Dolů, nahoru. Dolů, nahoru. Pevná stojná noha, pevná stojná noha. To je ono, hop. Ruce stříhaj, šup. To je ono, to je ono. Děkuju. Nahoru, pomalu spouštím, držím, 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 k sobě, hop, nahoru, spouštím, držím, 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 k sobě, hop, nahoru, spouštím, držím, držím, k sobě, hop. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, samý, zadek se musí dostat pod kolena, rovný záda, dívám se před sebe. Celý vršek je zpevněný. Děkuju. Hop, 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 hop. Drž pány vysoko, vysoko pány. Nespouštěj, nespouštěj. Dobře, děkuju. Tak, ruce jdou taky křížem do ruce, pomáháme si. Pomáháme si zadní nohou. Dobře, děkuju. Můžeme dolů, hop, nahoru, dolů. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, sami, ruce jdou v rytmu, nekroutím se, děkuju. První cvik plank, 20 vteřin planku, základní pozice, nastavíme si lokty pod ramena, dlaně směřují do podložky, jdeme pomalinku nahoru, srovnám si zadek na úroveň ramenou, ramena tlačím dozadu a držím 20 vteřin. Cvik číslo 3, to samé na druhou stranu, loket pod rameno, srovnám se hezky, zadek nahoru a držíme. Druhý cvik, plank na boku. Dám si zase loket pod rameno, srovnám se do jedné linie, zvednu bok, srovnám se a držím. Hlava se dívá dopředu a zase. Tak, poslední čtvrtý cvik, chůze po čtyřech, dlaně si dám pod ramena, koleno si dám pod kyčle, nadzvednu a jdu pomalinku. Rovný záda držím, ramena ani páne se mi nevnímí. Pomalinku dopředu, pomalinku dozadu.